Je tady pan Odvárka. Jste v pořádku? Jste zdravý? Jo, to je dneska vzácnost. Maďar maturoval ve věku 71 let. K tomu jsem neměl daleko, ale stihl jsem to o něco dřív a prý chtěl dát dobrý příklad vnučce. Nevím. Žena se fotí zaseklá na různých místech, lidé jí za to platí. To je takovej úkaz doby. Poměrně krásná, teda opravdu pozoruhodná dáma, pro kterou není problém se zaseknout kdekoliv. Takže by se zasekla i zdarma, ale snaží se jaksi si na tom vydělat, taky pěkný. Ve Žďáru řeší kalhotky v parku, podle strážníků pachatel znečistil prostranství. Z toho by mohl být i malér označit to znečištění prostranství, protože v dnešní moderní době už to nepřichází v úvahu. Je to ozdoba prostranství. A v čem je problém, nechápala Češka pozující polonahá na památníku v Benátkách. No, prostě přijela ze svobodné země. Byla nahá mezi památkama, no. A nejrychlejší vlaky se centru Brna vyhnou, nevyplatí se tam zajíždět. Tak, taky dobrý, hele. Tak, to by bylo všechno.